dobří. Tak dnes začneme rovnou masem. Koupila jsem si takováhle krásná žebírka. Tak si z nich udělám menší kousky. Tak. Osolím. Opepřím. Já jen tak jemně. Toho pepře si dá každý podle chuti. Zrovna tak. A nemám doplněný kmín. Chyba. Tak už jsem doplnila drcený kmín. Takže okmínuju. Opět každý podle své chuti. Podleju vodou. A budu dusit do měka. Tak. Po nějaké době naše kousky žebírek otočím vzhůru nohama. Tak. A budeme pokračovat v dušení. Dáme tomu čas a péči. Maso je dobré, když se dělá pomalonku a dlouho. Tak, lidé dobří. Uběhla. Jeden a půl hodinky. Ach, ten češtin. Ten nám dává. Jak tam tak píchám tou vidličkou. Máme hotovo.
Tak, lidé dobří, už máme hotovo, ale já jsem se na to tak strašně těšila, že jsem úplně zapomněla vám ukázat konec. A hledajte, jak to dopadlo. Už tam zbyly jenom dva kousky. To vám je tak dobrý, šťavnatý, křehonký. Prostě úžasný. Moc jsem si pochutnala. Tak, a teď už můžu lidé dobří říct. Ahoj!